Všechna autocentra AAA Auto jsou otevřena. Přijďte si vybrat váš nový vůz osobně, anebo si všechna auta vyberte a objednejte online. Sportovní vzhled, elegantní nízká silueta a šestiválec pod kapotou. To jsou charakteristiky tohoto BMW 430D Grand Coupé z roku 2015. Právě teď ho máme v nabídce za 600 000 Kč. Tento vůz se 190 kW dieslem a pohonem všech kol X-Drive si snadno sjedná respekt v levém pruhu dálnice. Má krásný modrý lak, M-paket s 19-palcovými koly, extravagantní červený interiér s černým stropem a bohatou výbavu s navigací a couvací kamerou. Ve výbavě také najdete sound systém Harman Kardon. Najeto má 135 000 km. Má pravidelně vedenou servisní knížku a je původem z České republiky. Tímto vozem se rozhodně nenakazíte, protože se vám z něj nebude chtít vystoupit.